Jo, to byla taková ta mládež, která tam tak trošku jaksi scházela, měli takový kulturní potlachy, jak se říkalo. A tam právě začalo zpívání. Kytara a tam jsem zabodoval na jednom finále potlachu a ty kluci řekli, hele, zkus to někdy na těch talentech nebo na těch soutěžích. Jdi na ty rozhlasové soutěže, ať tě slyší větší veřejnost. Já si myslím, že bys to mohl že bys tam mohl zabodovat. No a tak vznikly ty volné tribuny ve Slovanském domě, tady v Lucerně. Tady vlastně to už je pro mě takový chrám, ta Lucerna. Jo. Tady, když jedu kolem Lucerny, tak se vždycky ukloním, protože to je kus života. Tady začaly první s kytarou vystoupení na těch čajích, kde se představovaly talenty, jo, kteří chtěli ukázat, co umí, no tak tady byl ten první potlesk, tady byly potom ty první i profesionální vystoupení s jazzovým orchestrem, s Rudolfem Rocklem, Karlem Velebným, Luďkem Hulanem, ta první formace jazzová, s nichž Rudolf Rockl se mnou spolupracuje až dodnes. Takže my jsme takový pamětníci a ta Lucerna pro nás znamená moc. Těch programů, co tady bylo, co jsme tady taky viděli za giganty. Když si vzpomenu, kolik velkých zpěváků světových tady zpívalo, slavných amerických kapel, rockových skupin. Louis Armstrong, který jsem zažil tady v šatně, kdy skutečně byl nemocný už a byl ještě unavený po cestě. A to nezapomenu, jak seděl v té šatně po koncertě unavený a zaslechl, jak pořadatele odhání zájemce o autogramy a on poznal prostě, jak je odhání. Ne, autogramy nebudou. A zaslech to říká, co to tam říká ten pán? Ne, počkejte, to já budu podepisovat. Ačkoliv ten pán byl na tom už v té době špatně, byl nemocný, byl unavený po koncertě, a rozhodně nemohl to z vypočítavosti jaksi předstírat, protože zájem na tom trhu žádný neměl. Jeho desky se tady neprodávaly v té době. Věděl, že asi je tady nejenom poprvé, ale určitě naposled. Takže v tom nebyla, jakýsi kalkul tam nebyl. A to ve mně zanechalo prostě hluboký dojem, že tento gigant, tento veliký umělec, světová hvězda, prostě mu záleželo podepsat, až ten poslední spokojený šel domů, teprve odcházel. Vůdím byl cowboy zdvořilý a krávy málo dojily. Až každým dnem je vyzýval, aby kontingent plnili. Milé krávy, dnes mám tu čest, povědět ti vám, jak to vlastně s mlékem je. Když jsi doma, tak je to jasné. Zpívá někde Karel Gott, je vyprodáno. Když jsi přijel do Ameriky, tam přijel Karel Gott a pro publikum to byl možná neznámý pojem. Ano, já jsem se taky takhle přesně ptal, na co přijdou ty lidi do toho hotelu, do toho sálu, kde já zpívám. Na co je sem nalákáte? Nejsem tu známý, hit tady nemám. I za chvíli jsem se zorientoval na co. Byl to první zpěvák z komunistické země. To byla atrakce v 67. roce pro Las Vegas neuvěřitelná. To se chodili na mě dívat, jako jestli jsem úplně normální člověk, protože samozřejmě, tak jako jsme znali propagandu u nás proti ním, i tam byla propaganda, že tady prostě jsme nějaký zavostalí, nebo nevím, asi tak mně to připadalo, že si mě prohlíželi, jestli jsem celý v pořádku. No a tak prostě jsem zjistil, že jsem ta atrakce. Poprvé máme umělce spoza železné opony. Tak zněl každý večer, jo, ta prezentace toho prezentátora, ladies and gentlemen, straight from behind the iron curtain, Mr. Karel Gott. No a tak mě trošku i zamrzelo, že o nás mají takové různé názory, ne pěkné vždy. A to jsem se snažil všelijak napravovat a oni říkají, on je bezvadný, on je jako můj syn, tak vlastně, co nám to o nich vyprávěli, jo?
No a tak jsem vždycky trošku byl smutný, když si nás spletli i s jinýma zeměma, protože ta představa amerického občana středních znalostí je o Evropě mizivá. Když se řeklo Čekoslovakia, tak tam jim to zaznívalo jako Jugoslávie a vždycky řekl, já mám přítele v Záhřebu. Jsem řekl, to je daleko, A vždycky jsem jim říkal, prosím vás, vy jste takové impérium, jo? Jak to, že vy nevíte o té geografii nic? A mi řekli, právě proto, že jsme tak silné impérium, tak si tím nezatěžujeme hlavu. Necháme to našim lidem, kteří jsou za to z mých daní dobře placen. Ty vás mají zmapovaný do... Cestování, co je pro tebe domov? Co pro tebe znamená tenhle pojem, tohle slovo? Já se domnívám, že mnoho lidí si o mně myslí, že jsem takový patriot, který se strašně rád vrací domů. Samozřejmě, kdo by se nerad vracel domů, ale je to trošku jinak, než se ta image stavěla díky, řekněme, filmu Hvězda padá vzhůru, která vycházela z té pohádky o tom Švandovi, jak nakonec, když tu cizinu poznal, se vrací nejradši domů. I v německy mluvících zemích, kde velmi často zpívám, si myslí o mě, že jsem takový, proč jste nezůstal venku, kde jste měl tolik možností, bez problému žít. A myslí si o mě, že jsem takový ten člověk, ano, typický, který prostě musí mít ten svůj domov v té Praze a miluje svoji otčinu. Občas se podívat na Řím. Samozřejmě, moje otčina mě udělala nebýt toho, že publikum mě prostě drželo palce a nebyl bych nikde venku a kdo ví, jak by vypadala moje kariéra. Toho si všeho vážím. Praha je město, které inspiruje, duch celého města mě vždycky inspiroval. Jsou tady velký kumštýři, kteří jeden druhého inspiruje. Celé to okolí to tvoří, to vás dělá, ale ta filozofie u mě, ta závěrečná, je jiná. Domov je tam, kde dostanu příležitost. Odsasatej kůň s vraníkem, dudá, dudá, si to sypou trávníkem, od dády, jeden s patřem hlav do díry, dudá, dudá, marně ho nad ně laťkou lovili, od dády. Od samého začátku, kdy na nás působily jakési vlivy ze zahraničí, jak jsem o tom mluvil, že v 50. letech mě tady moc toho neinspirovalo a když sem přišly první zahraniční nahrávky, samozřejmě na černém trhu, jak jinak. Já si vzpomínám, že když jsem chtěl dostat aktuální LPčko nějakého zpěváka, kterého jsem měl rád a chtěl jsem se něco z toho naučit nebo dokonce zpívat, musel jsem na černém trhu zaplatit 300 až 400 korun za takové aktuální LPčko. To byly pořádné peníze. Což prezentovalo tehdy, ono všechno bylo lacinější, jak si asi umíš představit, tak ono to mělo jiné dimenze, to tehdy prezentovalo týdenní vejplatu ve fabrice, takové LPčko. Ale rád jsem to za to dal a právě protože to nebylo k dostání za rohem, jak to třeba bylo u západních kolegů, tak ty to tak neprožívali jako my. To byla taková poloprohibice. Ta muzika se nezakazovala, ale taky se moc neprezentovala. Dokonce někdy i kritizovala jako jakási ideologická diverze západní kultury k nám. Ale ta muzika neznala hranic, ta prostě letěla, to bylo druhý den tady, takže jsme to všichni o to víc prožívali a scházeli jsme se a když někdo měl takovou zajímavou desku, tak sedělo třeba 20 muzikantů v bytě a naslouchali jsme z těchto desek, což už dneska, myslím, nikdo nedělá, protože taky u většiny populární hudby už se dneska dělá ta muzika tak, že vlastně pomocí všech možných technických počítačů prostě a počítačů drumů a sekvencerů. Takže tam není ten lidský element, kdy hudebník vytváří něco na hudební nástroj.
Čili jinými slovy, tam není co obdivovat. Už jenom tu techniku. Možná zpěváka můžu obdivovat, nebo tu píseň, ale dřív se poslouchali výkony hudebníků a to bylo to hezký v té době. Samozřejmě, že ne vždycky byla ta příležitost si sehnat na černém trhu novinku zvenku, takže aby jsme se mohli k tomu dostat, nebo aby jsme mohli i finančně to zvládnout si nakoupit, tak se ryli do rentgenových snímků rycí hlavou, kopie z originálu a tak se rozdávaly ty kopie ne za 300, ale za 50. No samozřejmě, že taková kopie na rentgenu byla po 20. hraní úplně jetá a šumělo to čím dál tím víc, pak už se to nedalo poslouchat, takže to zase sloužilo jako rentgenovej sní fanatik do filmu. Když mně se líbil nějaký film, tak jsem šel třeba 5krát na něj. Jo. A líbil se mně, kromě toho, že jsme vlastně ty první léta po válce mohli vidět zajímavé filmy ze zahraničí, tak i přesto jsem velice měl rád šarm starších českých filmů. A zvláště Oldřich Nový a ten styl, jaký on mluvil s ženami, jak dobývali jejich srdce, tak to bylo prostě, to jsem mu měl nazpaměť ty řeči. Jo, madam, vy jste v Županu a máte ráda vlahé letní večery a prostě všechno to jsem zkoušel už na děvčata ve škole a ty se strašně divili, co to na ně dělám a zatímco kluci prostě chodili ve všelijakých teplákách a v kraťasech, tak já už jsem měl dvouřadový šaty a chtěl jsem vypadat jako Clark Gable nebo Oldřich Nový. Že? Granado, ty město prastarých krás. Tvé kouzlo lákalo staletí a vábí mě zás. Píseň tvá, tak jako dřív nás svádí. Je dobré, když třeba na začátku, to bylo pro mě jako asi dobrý znamení, že jedna část publika byla pro a řekla, to bude dobrý zpěvák, toho čeká dobrá kariéra, a druzí mě naprosto zavrhovali. Dokonce úplně alergii měli na mě. Jo. To je vždycky dobrý znamení. Já jsem potom později se dozvěděl v Nashvillu, že přesně takový začátek měl velikán rock'n'rollu Elvis Presley. A že to pokládali psychologové za správný, že to prostě není lhostejný. Buď toho milujou, anebo ho nenávidí. Mezi tím nic. Já si myslím, že nejhorší pro zpěváka je ocenění, jo, dobrý, nevadí mě, můžu ho poslouchat a neruší mě. Tak to je strašný. Nerušit je strašný. Ten čas koná, do rozpaku přivádí. Rok co rok se divíme, že rok co rok se měníme a roky dlouhými kroky kráčí dál. Víte, milé děti, obvykle se říká, přeji vám, aby se vám splnila všechna přání. Já si myslím, že to by byla škoda. Hezké je, když se splňují postupně, že se pořád na něco budete těšit. Já jsem taky neměl hned všechno najednou. Teď. A existují, Karle, ještě nějaká nesplněná přání? No tak kdybych měl upřímně říct, tak snad možná do třetice toho pašáka. Já mám radost. Karle nám udělal takovou radost. Ukaž to. Ne. Karle, prosím vás. Ne. Ano. Karle, za rok 96 jste nejoblíbenější zpěvák. Že jo, děti? Děti, no. Karle, ne. Karle, to je milé. Takovouhle radost jsem ještě v životě neviděl. Dej tu cenu, dej. Karle, tady máte tu cenu. Pašák roku mě udělal velkou radost. Ví, že to udělujou děti. No tak samozřejmě. Když u dětí zaboduju, tak si to velice vážím, protože dítě je velice upřímné. To prostě nezná takovou tu diplomacii dospělého, neříct úplně pravdu do očí a
říct, jo, dobré, no ale, že ne, dítě to řekne rovno. Ten mi nesedí a ten, toho mám rád. A to, z čeho jsem chtěl vždycky dosáhnout, aby mě při prvním taktu z rádia hned lidi poznali. A když to pozná dítě, které ještě se tak neorientuje ve stylech a v barvě hlasu, řekne, to je Karel Gott. Po prvním taktu, tak to je pro mě to největší ocenění. Karla Gotta mám ráda, je to můj nejoblíbenější zpěvák. No, mám ho ráda. Na co se těší Karel Gott? Tak myslím si, že nejhorší by bylo říct, už mám všechno hotové, všechno jsem docílil. A co teď? Já se dívám na svůj program tak, že si naplánuju svůj den tak, abych se těšil na každou maličkost. I na tu pracovní část dne, i na tu zábavnou. Čili radíš, těšte se z každého dne, který přichází. Ano, a z každé maličkosti. Tak to vám radí Karel Gott.